Hej, soused, soused, soused! Rozhodci, baví to! Pojďme, pojďme! Chlapci, jdeme. Přiška, pojďme. Karlo. Jdem. Jdem. Pojďme. Tak, máme tady další utkání, které rozhoduje o tom, kam se posune Havířov v tabulce. Po dnešním utkání, které dopadlo, chvála Panu Bohu, na poslední chvíli dobře, zvítězil Havířov 1-0.
Máme kapitána Petra Lisického, kterého se ptáme na jeho dojem z dnešního utkání a jeho zhodnocení. Co k tomu říct, no. Začnu tím koncem, že zlatá třešnička na dortu vydřené 3 body, které se nesmírně moc cení a jsou víc než zlaté, protože náš cíl je jasný, nemusím to tady nějak říkat nahlas. My si nemůžeme dovolit ztrátu a proto tady ten zápas jsme museli jednoznačně vyhrát, což se nám povedlo. Sice na hřišti to vypadalo tak, jak to vypadalo, ale jsme hrozně moc šťastní, že jsme to zvládli, jaká přišla kulisa, klobouk dolů. Věřím, že přijdou i příště nás podpořit, protože to hrozně potřebujeme a ten fotbal se hraje líp a díky nim jsme to aj, dá se říct, nezabalili a šlapi jsme do toho. A jsem rád, že se to povedlo a udělali jsme ty 3 body a bojujeme o ten cíl, který tady máme. Děkuju. Příští týden hrajeme s Novými Sady také doma, takže při té příležitosti by stalo za zmínku možná pozvat naše věrné fanoušky k tomu, aby nás přišli zase v hojném počtu nebo hojnějším počtu než dnes dokonce také navštívit. Tak jak bychom je pozvali? Pozveme je určitě na doufám si říct, že klidnější utkání, které budeme chtít určitě jednoznačně zvítězit, nebudeme se tady nějak dívat, nebudeme si tady něco povídat, že je dobrý bod nebo něco. Máme tady jasný cíl, prostě každý zápas jdeme od zápasu k zápasu a chceme zvítězit. Jo. A ty fanoušky bychom tady chtěli, budeme rádi, když přijde to, co přišlo a když přijde něco navíc, tak bude to k nezaplacení. Takže děkuju za rozhovor a vzhůru do kabiny na oslavu. Jo, jdeme na to. Jedna věc, všichni víme, jak to vypadalo, já myslím, že diváka jsme moc nenadchli, ale ty, co to počítají, že se hraje o body, tak jsme nadchli. 95. dát na 1-0 v domácím prostředí, hrát o čelo, někdy také zápasy jsou cennější, než vyhraješ 5-0. Takže já si vás vážím za tohle z toho, že jsme to nevzdali a šli jste do poslední chvíle, že jste se tam do ten poslední souboj podvali, ať už tam šel David Musil nebo něco. A já říkám, já vám děkuji. Toto nám může dát jenom sílu. 95. rozhodnout zápas v takovým úsilí, je to krásné. Takže jednou vám děkuji, jedeme dál pokorně, čeká na to další zápas. Užijte si to, užijte si dnešní odpoledne, zítra se odpoledne sejdeme, dáme si ryke a pak to probereme. A teď bych poprosil, já dám Fištovi samozřejmě řek, ale pak jak bude ten pokřík. Cíky zařví mi taky někdy, jo? Pojďme si zařívat. Je to o tobě, kurva, cíky. Ať to slyší, ať to je krásné, protože nic nejsilnějšího než ty 3 body, proto to děláme a pro nás je vrcholné dělat ten zápas. To je teďka. A za mě, já vám ještě jednou děkuji, okej? Okay? Děkuji moc, připravíme se, okej. Push on love.